Aloha, tady Mates a já vás vítám u nového videa na mém kanále. Dneska je to trošičku netradiční v tom, že já jsem nikdy nebyl žádný vloger, ale rozhodl jsem se, že trošku se do toho pustím a uvidíme, jak to dopadne. Dneska se budu rozbalovat myš, která se jmenuje Logitech MX Master. Tady byste ji někde takhle měli vidět, tady je. Rozbalíme si ji, uvidíme, jaká bude a já myslím, že není třeba nějak otálet. Jdeme na to. Před vámi se právě nachází balení této myši, která se jmenuje Logitech MX Master. No a my se můžeme vrhnout k tomu rozbalování. Než ještě úplně začnu, tak si můžete povšimnout, že tady je takhle krásný takovej klip, který když takhle otevřeme, tak se nám tady nachází takových 5 bodů, kde vlastně první krok je zapnutí, pak tady máme upozornění, že myš můžeme připojit ke 3 zařízením. Tady máme tlačítko, který vlastně nám mění ty dané zařízení. Tady máme vlastně počítač, který nám indikuje, že myš je možná připojit skrze normální Bluetooth, který je vestavěný v počítači, a nebo skrze vlastně tenhle ten menší interface, který je přibalený k té myši. No a na závěr tady stránky k této myši. Tak já se jdu vrhnout na to rozbalení a jdeme na to. Tak klasicky zleva tady odepneme takovej ten karton a hezky takhle vysuneme tu myš. Tenhle ten papír už nepotřebujeme, tak si to dáme dopryč. No a jdeme na to. Pod tím ještě se nám nachází takovýhle manuál, který je vlastně s myší dodávaný. Nic zajímavého, takže nemusím ukazovat, dáme raky pryč. A jdeme k rozbalení této myši. Tak, sundáme plast. No a co se nám tady nachází, kromě manuálu, je tady pouze tenhle ten interface a pak tady máme samotnou myš. Tak, svindáme. Jestli se nám to podaří. Interface tam je teda pěkně daný na fest. A tohle můžu dát taky momentálně pryč. Tak, potom, co jsme si to rozbalili, tak se nám tady nacházejí tyhle ty dvě věci. Co říct k samotné myši? Myš opravdu sedí parádně do ruky, jak si můžete všimnout, mám poměrně velké ruce, ale obepnu celou tu myš, takže opravdu je poměrně velká. Drží se parádně. Tak, teďka se vrhneme k funkcím, který tato myš v podstatě má. Jak už jsem zmiňoval, tady je tlačítko Connect a tady dole máme vlastně 1, 2, 3, což jsou 3 možné počítače, se kterými tato myš můžeme spárovat. Funguje to na jednoduchém principu, vy vždycky zmáčknete jedno tlačítko, já vám to ukážu úplně jednoduše, začne vám to blikat, jestli to na té kameře je vidět, já doufám, že jo, a pokud to zmáčknu, začne nám blikat dvojka, začne nám blikat trojka. Takhle si vlastně samostatně spárujeme tu myš s různýma počítačema, maximálně jsou teda 3, no a je to opravdu užitečná a dobrá věc. Tohleto tlačítko Connect nám funguje při párování, vlastně když ty jednotlivý 3 počítače si zkoušíme párovat. Teďka bych přišel k představení vlastně vršku té myši. Úplně jednoduchý, levý, pravý tlačítko. No a pak tady máme věc, která mě opravdu těší nejvíc na této myši, a to je nastavení kolečka neboli scrollování. Má to vlastně dvě možné varianty, které se ovládají pomocí tohle tlačítka. A je to buď to varianta úplně ta jednoduchá, kdy vám to vlastně skáče po těch jednotlivých schodech, nebo jak bych to nazval, po těch jednotlivých krocích, vždycky pootočíte a cvakne vám to. A nebo tahle myš má vlastně možnost magnetického scrollování, kdy vlastně vy zmáčknete tohle tlačítko, roztočíte a točí se vám nepřetržitě. A je to, myslím si, že taky užitečná věc. A každý si vlastně na tom najde to svoje a každému se bude líbit jiná varianta, takže pomocí tohohle tlačítka si to můžete nastavit. Ještě co by bylo dobrý zmínit je, že pokud to máte v té variantě, kdy vám to normálně cvaká, jako je u běžných myší, tak pokud to roztočíte silněji, tak se vám vlastně to kolečko točí úplně stejně jako v tom magnetickém režimu a pokud se začne točit pomaleji, tak vám cvakne a skočí vám do toho normálního cvakavého režimu. No. Pak se podíváme ještě na bok. Na boku máme vlastně horizontální scrolling, což je taky poměrně užitečná věc. Využije to jak do. Samozřejmě záleží na tom,
co vlastně děláte, jestli potřebujete třeba ke grafice nebo k nějaký práci. Pokud jste hráč, tak tohle to asi moc nevyužijete. Každopádně tyhle ty dvě tlačítka, které tady jsou, tak se dají nabindovat na nějaký třeba užiteční věci a můžete používat tyhle ty dvě tlačítka. Já je používám na zpět a dopředu, takže dá se to využít na mnoho věcí. Každý to tlačítko je manuálně nastavitelný. No a poslední věc, co tady je, která je taková poměrně neviditelná, tady se nachází tlačítko v těchto částech a taky se mu dá nastavit vlastně na co vlastně vy to chcete použít a dá se nastavit různý gesta. Na závěr tohoto videa bych jenom zmínil takovou drobnost. Myš používám zhruba 14 dní a jsem z ní opravdu maximálně spokojený. Jediný, co by někomu mohlo vadit, je hlasnější klik, doufám, že jste to slyšeli. Každopádně mě to zrovna nevadí, někomu jo, takže na to upozorňuji. Jinak opravdu myš je parádní, zatím se mě pracuje s ní dobře, no a to by bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuju, že jste si shlídli tohleto video, tenhle unboxing na tuhletu myšku, no a to by pro dnešek bylo všechno. Já vám ještě jednou děkuju za shlídnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like, koment a třeba i sdílejte. A uvidíme se někdy příště, takže aloha!